Takže momentálně jsme na nějakém kopečku. No, kopečku, je to asi nějak takhle prudký. Nebylo to zase obtížné se tam dostat. Tamhle je studanka. Když jsme tak to video chtěli natočit, ale tak to bude. No a tak to bude. Video bude o tom, že vám budeme říkat, co bychom chtěli za hry. Takže začneme. Takže a napište na komentářů, jestli byste to chtěli a napište k tomu tu hru. Takže já bych chtěl koupit Counter Strike, Global Offensive, to jakoby to bylo dost dobrý. Tam někde je. Potom bych chtěl Gran Turismo, protože to by taky mohlo být docela dobrý. Jako Amos youtubery to vůbec nenatáčí. Jako. Potom bych chtěl, jsme to ještě chtěli. Pak chtěl Doom 4. Jo, Doom 4. Nevím, jestli to půjde na tom notebooku. To by taky bylo dost dobrý. A ještě Uncharted. 3 nebo 4. Mám ještě něco? Tak možná bychom natočili World of Tanks, ale to není jistý. To napište, jestli to chcete nebo ne, protože mi to přijde, jako, že by to bylo trošku trapný. Nevím. Ale zase by to bylo originální, protože no to nikdo nemá. To jo, protože je to trapný. No a pak možná dokončili bychom Halo 3, což jsme nedokončili. No jako já už ani nebaví moc. Možná natočíme Assassina, to se taky neví. To jako my se tam moc nechce. Tak to by se nechce z nic, viď? Dobrou, no. Až nejdou Counter Strike takovýhle. A pak bychom se museli nějak probojovat i Gears of War, protože poslední video nedopadlo úplně dobře. Naštěstí jsme ho tam na ně nedali, takže... My jsme točili Gears of War. Jo. No úplně první nepovedený video. No a pak by to bylo asi všechno. Asi jo, takže to bylo asi tak všechno, co bychom jo, a ještě nám, jestli chcete, aby jsme chtěli, jako, kterou hru chcete nejvíc, tak to napište. Napište tam, třeba napište Gran Turismo, ano, Counter Strike, ano, World of Tanks, ano. A můžete si vymyslet i svoji vlastní hru a my to zkusíme obstarat. Ale řeknu vám, že jednu hru natlačit určitě nebudu. Počkejte. Detu. Co? Detu. No, Detu, no. League of Legends, Warcraft, to jako Warcraft to ne. Ale to na 100% bych neměl koupit, to vůbec teda nevím. Who's your daddy? To je normálně taková sranda. To je bylo epic. To by bylo hustý, no. Ale podle toho, jaká verze. No, to by bylo taky to. Ty vole, ne, co hry? Možná bychom někdy v budoucnu bychom mohli natočit i GTA 5, ale to je takový vzdálený. Možná 4, ale. Vzdálený, takže A ještě Geometry budou to možná přemluvím tady k Máru, já jsem za to natočila na mým mobilu. Ale jelikož tam má ten flek, tak od folie. Ne, jsme tam dostali bublinky, to jenom zkusíme natočit třeba jenom půl minuty, jak to. Ale však už jsem natočil celý díl. A budu mít nový mobil, ale to mi ještě napište, co si mám koupit, buď Sony Xperia M4 Aqua, anebo LG K8. A pokud si to celý nepamatujete, tak napište buď LG nebo Sony. Jo. Takže to je takový lehký. Aha. Sony nebo LG, no. A pak bych chtěl prodat... Xbox 360, no, bychom chtěli prodat. Jestli někdo chce za 6 000? 5,5 tak nějak. 5,5. A koupil bych buď PlayStation 4, to budu mít já, takže to si nekupuj. Spíš Xbox 1. Xbox One. To je jako jednička. A nejspíš bych si k tomu koupil i Halo 5, úplně nejnovější vydání. A jako Mára mi říká, že Counter Strike na konzole nejde. Já podle mě nejde, protože jako i brácha říká, že nejde, to jako nevím. Já to viděl v obchodě, akorát
No a já chci mít tam PlayStation 4 a tu Uncharted verzi, protože to bude jako dobrý. No tak to je asi tohle videa všechno. Nemáme co víc říct, takže čau.